Já jsem Dana a dnes jsem si připravila pro vás šití takové malé dekorativní blbinky. Většina z nás používá kapesničky nebo kosmetické ubrousky z těchto papírových boxů, alespoň u nás jsou velmi oblíbené a mně někdy přijdou ty boxíky takový ošklivý. Já vím, že existují dřevěné krabičky, ale srdce švadliny mi nedalo a tak jsem to prostě zkusila a moc mě to baví. Takže mě baví ušít si na ně barevné potahy podle toho, do jakého pokoje nebo jaké místnosti je dávám a přijde mi to fajn. Já věřím, že podobně jako já budete rádi šít takovou drobnůstku a v podstatě je to opravdu obrovsky jednoduché a velmi rychlé šití a můžete se s tou věcičkou těšit vlastně každý den. Já jsem přesvědčená, že každý máme své oblíbené značky těchto kapesničků. A tím je dané, jestli mají oválný nebo tedy čtveratý otvor, obdélníkový, abych byla přesná. A udělat si ten střih je opravdu na pár čar. Je to velmi jednoduché, trošičku základní geometrie, takže si začneme trochou rýsování, pak si připravíme nějaký hezký kousek látky, ze kterého to ušijeme. Nepotřebujete moc, stačí vám opravdu kousek. Já tedy mám ráda udělat ten obal zevnitř i zvenku ze stejného materiálu. Jsou tam 2 vrstvy látky. A to proto, abychom snadno zpracovali ten otvor. Mně to přijde jednodušší z toho důvodu, že se mi jiná látka nesnaží ukázat na tom obvodu toho otvoru. Tak, ať se do toho nezamotám. No a dáme se rovnou do malování. Já dám tohle na stranu a vezmu svoji oblíbenou úplně novou krabičku. Pokud máte tu možnost začít s novou krabičkou, bude to pro vás jednodušší. A to proto, že vydloubnutím toho otvoru získáte přesný střih na tvar té díry, kudy vlastně taháme ubrousky ven. Takže jako první si to budeme měřit. Budeme si měřit ten obal na ty kapesničky. Takže takhle je široký, já mám 22,5 cm. Šířka já mám 22,5, takže já si to hned zaokrouhlím na 23. Ona to je teda spíš délka, jsem vás tu zmátla. Napišme délka, ono to bude logičtější. Šířka já mám 11,2, 11,2, takže já budu dělat 11,5, možná 11,6, ať se mi to hezky rýsuje. Zaokrouhlujte si tak, ať vám to je dělit na poloviny. A potom nás zajímá ještě ta výška krabičky, která je 6,7 cm. 6,7 cm zaokrouhlíme na 7. Tohle je tedy moje oblíbená krabička. Když si to zkusíme jenom takhle rychle našmárnout, takže délka je tohle, šířka je tohle, přestože jsem vás na začátku trochu zmátla a výšku máme tady. Tady máme výšku. Tak. No a jak tedy budeme rýsovat? Úplně jednoduše. Udělejte si první čáru. Na ní kolmou. A teď budeme nadnášet od toho křížku směrem doprava, od toho průsečíku. Naneseme nejprve šířku a uděláme zase dlouhou rovnoběžku. Lepší, když se trefíte, ne jako já na tabuli. Pak od toho stejného průsečíku dolů naneseme tu délku. Teď tedy kótuji trošičku jako čunček. Máme délku. A pak na všechny tyhle 4 krátké nožičky naneseme výšky. No 4. Ono jich je 8. Jo? Takže na všechny ty nožičky, ono by stačilo na 4 a udělat tam vždycky kolmice. Nebo si to naneste na všechny a jen to spojíte. A to je celý zázrak. Vidíte, jak nám snadno vyšel ten základní střih. Je to opravdu jednoduchý, nic se toho nebojte. Takže tohle to jsou ty výšky. Já takhle uděláme dost technikům a nakótuju ze správné strany, napíšeme D. Ať to nemáme opravdu ošklivé. Jo? Takže vždycky tady to, co nám přesahuje o tu výšku, šířka a délka. Rovnou si tam prosím udělejte uhlopříčky. A pak si ukážeme,
jak do toho položíme ten tvar pro otvor, kterým budeme vytahovat kapesničky. Doufám, že to je absolutně srozumitelné, přestože já se v tom dneska trošičku motám, tím, jak se těším, že už budeme šít. Takže není na co čekat a jdeme stříhnout. Já jsem v první fázi narýsovala přesně to, co jsme si malovali na tabuli. Vidíte, že mám délku 23, šířku 11,6 a výšku po těch 7 cm. Vyšel mi z toho takovýhle jednoduchý střih. A když si ho zkusíte přiložit na tu krabičku, tak už je vám jasné, jak to bude fungovat. Bude to úplně jednoduché. Teď už nám zbývá jen si tam zakreslit ten otvor. Já ráda dělám ty uhlopříčky, ale musím říct, že někdy je rozumný právě si těch 11,6 rozdělit ještě na poloviny, anebo to vyřešit kolmicí na ten střed. Udělat si tam opravdu ještě středy. Protože někdy se nám stane, že je trošičku těžké trefit přesně umístění toho otvoru. Takže si můžeme takhle ještě pomoct. A teď vezmeme tu krabičku a vydloubneme ten papírový uzávěr. Ideálně i s těmi konečky. Mně se jeden poved, jeden ne. Kapesničky odložíme. A teď to vemte a přeložte to na půlku. Ono se to dělá špatně, protože je to trošku tuhý. Ale určitě to zvládneme. Přeložíme si na půlku, abychom dostali tady opravdu značku, kde je polovina. Což je tadyhle, já to takhle zvýrazním tím fixem. A pak si to můžete přeložit ještě jednou na polovinu napříč, jakože po šířce, aby jsme věděli, jak to umístit. Teď to takhle umístím nad křížek, případně si můžete udělat tu půlku i svislou. Dám to nad ty čáry a objedu si to, co jsme z té krabičky vyndali. Vidíte? Je to opravdu jednoduchý způsob, jak tam vkreslit ten otvůrek. Pomůžeme si zase těmi konečky, co mě tam odpadly. Pokud máte ten obdélníčkový otvor, máte to výrazně jednodušší, protože si nasadíte špičky toho obdélníčku vlastně na ty uhlopříčky. Tenhle oválek se tam dává trošku hůř, ale neznamená to, že to nejde. Tak, hezky to urovnáme, ať to máme pravidelný. Šup. A máme ho tam. Takže máme ten otvor zakreslený. A já bych vám teď jenom poradila, nedělat ho úplně tak plně velký. Vystřihněte si to trošičku menší. O nějaký 2 až 3 mm po obvodu si udělejte takhle rovnoběžku, nebo to rovnou o ten malý kousek střihněte menší. Protože my samozřejmě ten otvor vystřihneme, aby jsme si ho mohli zakreslit na látku. Takže já si to takhle vyznačím, aby se mi lépe stříhalo. Jde o to, abychom měli ten otvor opravdu vycentrovaný. Můžete si samozřejmě pomoct nejen touhle přímkou v polovině, ale i tou příčnou. Jo, třeba to pro vás bude pohodlnější u oválku udělat si klasické půlky. Uhlopříčky jsou super, když tam pokládáte obdélníček. Takže zvolte systém, který vám bude bližší. A vystřihneme si ten otvůrek. Pokud to máme vystřižený, tak máme tu nejhorší práci za sebou. Šití už je úplná hračka. Vyplatí se udělat ten otvor o fous menší, aby se nám jako neukazovaly ty okraje toho kartonku v tom ušitém otvoru. Protože ty látky jsou přeci jenom materiály trošku tažnější, pružnější. Když jsme tohle dělali v kurzu, tak se děvčata ptala, proč zaokrouhluju ta čísla nahoru, proč to neudělám přesně velký, jako je krabička. Je to z jednoduchého důvodu, že jednak nedokážeme asi úplně přesně na milimetry šít. Přeci jenom to neobrábíme, není to turbína. Ale i ta látka nám pracuje. A když by to bylo úplně děsně přesně, tak by se nám to špatně na tu krabičku navlékalo. Takže já mám střih hotový, dám si na stranu pravítko, přišpendlím si ho do materiálu. Je jedno, jestli ho dáte po osnově nebo po útku, je to jenom dekorativní blbinka, takže se tím moc netrapte.
Pokud si troufnete stříhat rovnou, tak můžete rovnou stříhat. A to tak, že si u těch výšek, tady u těch rohů, vždycky přinecháme centimetr. Okolo si dáme také centimetr nebo centimetr a půl, pokud máte raději širší záložku. Ale u těch růžků fakt jen centimetr. A ten otvor pro vytahování ubrousků si obkreslete jakýmkoliv svým oblíbeným značkovačem. Ať to uděláte křídou, pilotem nebo nějakým jiným způsobem, jiným třeba s křídovou verzatilkou, křídovou tuškou, čímkoliv, co vám tam bude hezky. Pokud nemáte nic, vemte obyčejnou tušku a namalujte si tam přesně ten otvor. Protože my jako první budeme právě tenhle otvůrek šít. Tak. Je to tam. Jo, takže já mám namalováno. Vezmu si nůžky a vystřihnu. Já si tady u těch dlouhých stran, nebo u těch koncových stran nechám 1,5 cm. A centimetr u těch výšek. Já mám na zakládání raději záložku 1,5. Je to takový zvyk. Tady koukám, že se mě trošičku nafukuje látka, tak to budu muset dorovnat. Zkuste si stříhnout od ruky, tak přesně jak to dovedete. Ono to trošičku srovnáme potom při tom šití. Jenom je dobré opravdu ty centimetry v těchto rozích mít přesné. Jestli máte po obvodu centimetr nebo centimetr a půl, anebo jestli vám tam milimetr utekl, tak to dokážeme snadno srovnat při té konečné operaci, při tom závěrečném šití. To trošku můžeme opravit nůžkama, ale je třeba tady ty sešívání těch růžků mít přesný, abychom snadno docílili přesného tvaru. Šup. Tady centimetr a půl. Dneska je ta látka nějaká živá. A to jsem vzala takový hezký bavlněný plátno. Tak, tady se mi to trošku pohnulo, tak si to zarovnám. Já mám ráda hezky nastříháno. Takže jsem na to hrozný punťa. Tak. A máme střiženo. Vidíte, že to byla jen chvilička. A přešpendlíme si do toho otvoru. Mně tam stačí zpravidla špendličky 4. Takhle v těch základních směrech. Máme látku už složenou lícem k lícu. Takže jsme připraveni na šití a máme to opravdu jednoduché. A budeme začínat obšitím toho otvůrku. My máme ustřiženo a máme tam krásně předkreslený ten otvor. Takže si nastavte stroj na rovné šití, ale dejte si kratší stehy než obvykle. Já si dám délku stehu na 2 mm. Takže zkrátíme stehy. Začneme v libovolném místě toho obloučku a obšijeme celý ten otvor. Pokud máte hranatý, dejte pozor, ať se otáčíte hezky na jehle. Pomaloučku v těch špičkách, ať to máme hezký, ať z toho jako nevyjedeme. Ať to utočíme. Vidíte, že když si dáte špendičky příčně, jako jsem to tentokrát udělala já, tak přes ně můžu opatrně přejet. A jakoby se nerozhodím z toho šití. Ještě kousek, ještě kousek. Přejedeme přes ten začátek, aby se nám propojilo šití a zapošijeme. Tak. Je to tam. Vyndáme špendličky. Odstřihneme si nitky. Otočíme. A já vám vždycky doporučuji stříhat tam, kde nevidíte čáru, abyste museli opravdu reálně stříhat podle šití. Vystřihneme díru se švovou záložkou tak 0,5 od toho švu dovnitř.
To znamená, půl centimetru si tam necháme. Hezky pomalu v těch obloučkách. Když nebude dokonale rovná, tak u tohohle se z toho nestřílí. Není to žádný velký problém. Protože pokud už jste obloučky šili, tak tušíte, že to nezůstane v celku. Že my ty švové záložky stejně budeme muset nastřihat. Tak, teď nám vypadl ten vnitřek, máme takovýhle otvor. A samozřejmě všude v těch obloučcích, čím je ten oblouček rychleji zatočený, tím častěji nastřihněte. Stříhejte hezky až na doraz k tomu šití a uděláme to hodně pečlivě. Nebudeme spěchat, aby jsme si nepřestřihli nitky. Jakmile se nám oblouček začne trošku narovnávat, tak můžeme stříhat malinko dál od sebe. Pokud máte ten otvor s těmi rohy, to znamená obdélníkový, tak hlavně pečlivě nastřihněte v těch rozích. Úplně na doraz téměř. Jenom my říkáme vždycky na poslední nitku, aby se vám krásně otočily ty růžky. Vy to budete mít jednodušší u toho šití, ale zase já mám obloučky ráda. Takže já mám tyhle kapesničky nejraději, takže jim odpustím, že mají takovýhle podivný oválný otvor. Šup. Já si myslím, že takováhle blbinka by byl i hezký dáreček. Zvlášť pokud jste začátečníci, anebo třeba z vás jen zlobí, že ty krabičky jsou v ošklivých barvách, jsou na nich ty nehezký nápisy a trochu vás to třeba v koupelně ruší. Tak si to můžete doladit se vším ostatním. Tak, ještě kousínek. Tohle opravdu chce dělat pečlivě. Tak, máme nastříháno. Pokud máte obě látky stejné, tak je jedno teďka, kterou odchlípnete. Pokud jste si dali jednu vnější a jednu vnitřní, každou jinou, tak teď budete muset prošívat po té vnitřní látce. U mě je to jedno, ale pokud bych měla jinou látku, jako spodní, tu, co nemá být vidět, tak teď bych šila po té spodní. My budeme všechny švové záložky jakoby smetat do té spodní látky. A budeme šít za úplně nejblíž, jak to zvládnete. Klidně malinko méně než je milimetr, téměř v té hraně. Zajistíme ty záložky a on se nám takhle snadno otočí ten tvar. Pomaloučku nespěcháme, zejména v těch obloučcích nebo u těch růžků. Pokud máte růžky, tak došijte, kam vám to do rohu půjde pohodlně a začněte zase jakoby za rohem. Nemusíte došít až do samé špičky rohu. Tady my máme to jednodušší s těmi obloučky, protože my můžeme jet v tahu, kdežto vy asi budete muset u těch růžků si vyzastavit a vyndat to ven. Chce to hezky si pořád rovnat ty látky, aby se vám tam neudělal žádný sklad. To by byla pěkná zrada. To by nám to moc nepomohlo. Tenhle šev tam máme proto, aby se nám ten otvor snadno vyloupl. Takže musíme být opatrný, udělat to opravdu pečlivě, hezky si ten šev jako roztahovat pod tu jehlu, nenechat se nachytat, aby jsme se šili jak nemá být. Pokud se bojíte, že to nedokážete ušít, tak to vynechejte tenhle krok a pečlivě to dožeňte žehlením. Hezky si vytáhněte ten otvor a zažehlete. Pokud se máte strach, že vám to tam někde ujede, že se vám to chytí kam nemá, tak to prostě nedělejte a vemte rovnou do ruky žehličku a hezky si to vyžehlete. Tak, ještě kousíček. Já, jak jsem si tam dala ten droboučký vzoreček, co já mám moc ráda, tak se mi to tam teďka taky pěkně míhá a musím dávat pozor v těch rozích, nebo v těch obloučkách úzcích, já tam rohy nemám, aby se mi nepřeklopily ty švové záložky. Jde o to přišít je jakoby na tu vnitřní stranu, k té vnitřní vrstvě látky. Tím, že je tam zajistím, tak snadno vytvořím výpustku a nikdy mi ten šev nebude se překlápět do líce. Takže pokud ho nešijete, musíte to o to lépe zažehlit. Ne, že to nejde, samozřejmě i to je cesta. Odstřihneme.
Já se tady zbavím nitek. Vy, kdo se mnou šijete díl, víte, že já je tam vůbec nemám ráda. A vidíte, že mám udělaný takhle úplně blizoučko šéf po celém obvodě. A tím mi drží švové záložky na tu jednu stranu. Já teď prostrčím tu látku dovnitř. Urovnám to. A vidíte, že už mám krásný a čistý otvor. Jo, že se mi to krásně celý otočilo, trošku za to zaberem a vidíte, že mi vyšly i čistý obloučky, šéf se mi nepřetáčí nahoru, ani když ho jenom takhle zarýhnu, tak mám vlastně hotovo. Mám ten otvor čistý. A teď máte možnost to vzít, vyžehlete si to a projeďte to na šířku patky okolo nebo na půl patky, jak se vám to líbí. Ale je rozumný to ještě jednou zajistit. Já vám doporučuji si to nejen přežehlit, pokud nechcete jít v žehličce, tak to rýhněte nechtem, ale určitě si tam dejte pár špendlíčků. Ať se vám ty látky po sobě neposunou, ať si zajistíte krásnou výpustku. To znamená ten šéf pěkně v hraně. Výpustka bude stočená do rubu. A prošijem to. Pokud někdo rád vyšíváte třeba ručně, můžete to udělat třeba kontrastní nití, nějakým ozdobným ručním stehem. I to můžete. Fakt si s tím můžete pohrát, můžete okolo toho třeba udělat kraječkový volánek. Cokoliv vás napadne, vždyť vy určitě nápadů máte spoustu, takže se do toho můžete snadno pustit. Já pojedu jednoduše na takovou menší šířku patky, to znamená, že já si dám délku stehu na normální délku, dám si 2,5 mm a posunu si jehlu trošku doprava, abych měla ušít to šití na patku. Takže já povedu normálně za patku, ale šití budu mít blíž. Bude ten šéf takový jemnější, protože jsem si vybrala látku s velmi jemným vzorem, tak bych tam i to šití chtěla mít trošku jemnější. Tak. Zase opatrně v těch obloucích, tam je to nejhorší, ať nás to moc nevychytá. Takový ty konce, kde je to úzký a rychlý oblouček, tak je to trošičku nepohodlné na šití. Ale naštěstí tam šijeme ten oblouček jenom takhle jednou, tak je to dobrý. Šup. Napojíme do sebe a máme prošito. A tím máme zajištěný celý ten otvor. Takže zase jenom nitky pryč. Vidíte, že na té vnitřní straně máme tedy švy 2, když to nalícu jenom jeden a dokonale čistou hranu. A o to právě šlo. A protože ten otvor už máme hotový, tak nás teď čeká šití těch růžků. Vezmeme to tak, že budeme skládat nejprve horní vrstvu, vždycky ty sousední strany rohu k sobě. Takhle složíme, dáme si kraj. Můžete si dát špendlíček, pokud jste švadlenky zručný, tak nemusíte špendlit a šijete za ten centimetr, který my jsme si tam přidali. Pokud jste posouvali jehlou, tak si ji nezapomeňte vrátit tak jako já zpátky na střed. Když jsme stříhali centimetr, šijeme centimetr. Od začátku do konce hezky se zapošitím. Všech vlastně 8 těch růžků ušijeme takhle. Jo, vidíte to, že je mám sešitý jednoduše, vždycky ta sousední strana se sousední a sešíváme a tím se nám postaví ten obal už jakoby do tvaru. Uděláme to na vnější látce a následně i na té vnitřní. Prostě ušijeme všech 8 růžků. Pokud se vám děje to, že vám třeba nevychází v délce stejná záložka, tak začínejte vždycky šít od zhora, aby to šlo dole dostřihnout a ten obal se nám nepokroutil. Snažte se udržovat si perfektní šířku švové záložky, aby nám to na konci na sebe všechno pasovalo a měli jsme to jednoduchý na dokončení. Takže jedeme pěkně růžek za růžkem. Vidíte, že to šití je opravdu už jednoduchý a pohodlný.
Zapošívejte hezky až do koncu, ať se nám to pak nepovolí. Tak. To je poslední růžek z horního patra. Tak a vidíte to? Já už mám celé to horní patro vlastně ve tvaru. Už to vypadá jako kvádřík. Jo? Už to tam je jasně vidět, co z toho bude. Takže teď si vemte tu vnitřní stranu a zase stejným způsobem uzavřete ty poslední růžky. No a pokud jste přesně šili, tak vám všecko na sebe bude pasovat. Vezměte ty švy těch rohů a rozložte je a hezky si je rozrýhněte nechtem. To je možnost jedna. A pak je naskládáte na sebe. Tohle bych dělala u silnějších látek. Pokud máte látku tenkou, jako mám já, jako obyčejné plátínko, tak jedny sklopíme jakoby do těch uších stran, to znamená do šířek. To bude třeba stav. Já to dělám u vnější strany. Musí v tom vždycky být trošičku systém. A na vnitřní straně, vidíte, že stačí rýhnout. Na vnitřní to udělejte obráceně, to znamená do těch dlouhých stran, do těch délek, aby se nám při složení vytvořily zámečky. Hezky si všechny ty švy zarýhněte. Když to uděláte a dáte jeden tam a jeden tam, tak ve chvíli, kdy je dáme nad sebe, se nám vytvoří, takhle my říkáme, zámeček. Dáme si hranu na hranu. Protože jsme to stříhali najednou, tak by nám to mělo všude perfektně vycházet. Tak. Další růžek. Hezky se do těch růžků jako opřete a vidíte, jak se nám to skládá. Výhodou toho, že jsme šili každý růžek samostatně, je to, že nemáme tady uvnitř žádné začišťování, že i uvnitř je ten obal krásně čistý. A díky tomu se nám bude snadno oblékat na ty kapesničky. Tak. Tuta patří ven, ona se mi tu snaží překlopit, tak ji rýhnu ještě jednou. Srovnáme si hezky hranu nad hranou. A poslední růžek. Jenom ať to máme všude stejně. Na vnějšku sklopené do šířek, na vnitřku do délek. Opřem se do těch růžků a už máme obal téměř hotový. Vidíte, že už nám to funguje. A posledním krokem je vlastně začištění těch volných hran. Máme dvě možnosti. Buď to můžete objet overlockem nebo zaentlovat, založit o to, kolik jste si řekli a prošít, nebo to můžete založit dvakrát a udělat takzvanou dvojitou záložku. To je to, co udělám já. Mně to přijde pevnější v tom kraji, takže se mi ten obal tak rychle nerozvolní a taky mi to prostě přijde čistší. Já si zase odstřihnu nitečky na těch rozích a budu zahýbat dvakrát. Já tam mám necháno 1,5 cm, takže zahnu dvakrát po 7 mm. Pokud jste si nechali jen centimetr, bude pro vás asi vhodnější, když to uděláte tak, že to začistíte, ať už overlockem nebo entlem, a potom to zlomíte dovnitř. Tak, šup. Vidíte, že to jde snadno dělat dokola, přestože to je vlastně jakoby hranaté, tak snadno přejdeme i přes ty růžky. Jen si udržíme hezky pečlivě stejnou šířku záložky, aby to bylo uvnitř prostě hezký. Když máme něco hezkého venku, chceme to mít hezké i uvnitř. Hlídáme si hrana hraná. Tak. Dejte si tam špendičky tak, jak potřebujete. Pokud byste se báli, že to netrefíte, nechytíte, tak si to klidně stehněte, ale já si myslím, že to půjde úplně jednoduše. Nebo si to můžete pomoct žehličkou, předžehlete si to. V případě, že by se vám to špatně žehlilo a potřebovali jste si to předžehlit, tak můžete udělat to, že to nejprve objedete takhle na plocho za krajíčky, spojíte ty vrstvy k sobě a až potom je budete zahýbat. I tahle cesta je bez problému možná. Snažte se, ať vám zůstanou sedět ty zámečky, ať nám ty švy hezky na sobě sedí. Mně se vždycky nejhůř špendlí ta dlouhá strana,
protože mají ty látky tendenci se oddělit jako od sebe. A zase to chci mít hezký rovný. Takže přišpendlím, trošku to zkontroluju, abych tam neměla vlny a aby se mi to určitě všude chytilo. Když se mi to někde zdá trošku podivný, tak si ten špendlíček přepíchnu, abych to měla opravdu dobře zachycený. Tadyhle vidíte, že se mi to snaží rozmotat, takže malinko přidáme a založíme znovu. A píchneme špendlíček trošičku blíž do toho problémového místa a je po starostech. Tak ještě tuhle musíme trošku ostříhat ty nítě, ať se nám to hezky dělá. Pokud vám vyšly ty délky trošičku nestejnoměrné, tak je prostě zarovnejte. Já si myslím, že je to vždycky jenom o ten první pokus. Že ten další už bude krásnější a ještě krásnější. Můžete si je zdobit aplikacemi, malovat je barvami na textil, kombinovat látky, udělat si tam kraječky, podle toho, jaký je váš styl nebo styl kamarádky, které chcete udělat radost nějakou drobnůstkou. Tak. Vždycky tyhle věci jsou prostě o nás. Každý jsme trošku jiný, máme jiný vkus. Já si myslím, že by třeba byla vtipná, nebo vtipný byl ten obal i třeba ze starých džínů, pošitý třeba s barevnými knoflíčky nebo korálky, nebo nějakým jednoduchým vyšívacím stehem, pokud to máte rádi. Tak. Ještě jeden špendlík a mám to celé dokola. Ještě do toho jednou mrknem, aby to všude drželo. No a přišijem to. Já si trošku přitáhnu stroj, abyste tam lépe viděli. A čeká nás poslední šev. Začněte si na nějakém pohodlném místě, tak aby se vám to hezky zachytilo. Správně bychom měli šít z lícové strany, proto já mám zahýbáno do spod. A to proto, že stroj dělá vždycky o trošku hezčí stehy z té lícové strany. Pokud máte strach, že se vám to bude špatně zachytávat, ale chcete šít z lícu, tak si můžete nastavit nějaký zubatý steh, nějaký entl nebo něco ozdobného, ale neberte si moc složitý steh, aby se vám při přejezdech přes ty švy jakoby nerozsypal, aby se vám nerozházel. Já to možná udělám tím entlem, udělám si ho širší, třeba na 4 a dlouhý na 1,8, aby se mi to hezky vedlo. A abyste viděli, že i to vypadá velmi dobře. Plus výhodou těch cikcak stehů nebo klikatých stehů, entlovacích stehů je to, že jsou pružné. Takže až to budeme natahovat na tu krabičku, tak se mi to trošičku v rukách povolí, ale přesto díky té dvojité záložce bude ten okraj dost pevný. Vidíte, že to vypadá opravdu hezky. Pokud udržíte ten steh pravidelný, tak to bude úplně v pořádku. Šití tím cikcakem pomůže hlavně začátečníkům, kteří se bojí, že se netrefí. A nebo pokud byste měli veliký strach, tak ho špendlete z druhé strany a šijte po té rubové i za cenu, že budete mít trošičku horší stehy na lícové straně. Já se vždycky snažím děvčata vést k tomu, nebo i kurzisty, nemáme jen děvčata, že jo? K tomu, abychom vždycky šili po lícu, když to bude viditelný šev, protože jsou ty stehy opravdu nejkrásnější v té lícové variantě. Ať už jsou to vyšívací nebo základní stehy. Samozřejmě, když si troufnete, používejte klidně kontrastní nitě, hrajte si s tím. Už nám chybí malý kousek. Tak a pokud jste jako já šili entlem, tak dojejte jen těsně do sebe. Úplně hodně nepřejíždějte, protože by se vám vytvořil takový nevzhledný bubák. Pokud jste to obšili entlem, tak teď to nechte tak, jak to je. Vyndejte jehlu z materiálu, přepněte si na rovné šití a dejte tam úplně kratoučký stehy, třeba s 1 mm, nebo ještě menší. A zapošijte krátce těmihle mini stehy. Ono se to lépe schová a nebude tam takový ošklivý překrytí těch entlovacích stehů. Podobně to můžete udělat i u stehů vyšívacích, pokud tam nenabízí stroj možnost zašití do bodu nebo litečkou. Tak, koukněte. Máme to ušité. Takže vezmeme krabičku
a jednoduše to na ní natáhneme. Vidíte, že díky tomu, že jsme udělali ten otvůrek o malinko menší, tak nám vlastně nevyhlíží ten kartonový okraj a máme to krásné. Pokud jste dobře měřili a rýsovali, tak nám všechno sedí. No a máme ušito. Už stačí začít krabičku používat a užívat si radosti z takové malé šicí drobnosti. Mějte se moc krásně a pokud vás šití se mnou baví, nezapomeňte si ťuknout na odběr, dát mi like a případně mi napsat do komentáře, jak se vám šilo, anebo se třeba uvidíme v některém z mých šicích onlineových kurzů. Takže ahoj příště!